Naší velice úzké delegace, jsme teprve traja. Pozdravuji jménem obce Huslenek jako starosta obce Huslenek. Určitě vás můžu ujistit, že postupně přijede ještě hasičské auto s hasičema a na 16 hodin máme domluveno, že přijedou fotbalisté, které se těší na dnešní střetnutí tady s vámi a tak, jak slibovali, když odjížděli, takže se bez poháru vracet nebudou. Takže jedno je jisté, my jsme v podstatě domluveni, že my to vyhrajeme dneska u vás a za 3 týdny to zase vyhrajete vy u nás. Tím pádem vás teda zvu všechny, pokud možno, abyste přijeli osobně na 5. září, což je za 3 týdny, k nám do Huslenek, kdy oslavíme 60 let. Já vím, vy máte 740, my ještě nejsme v důchodu, my máme teprve 60. Ale věřím tomu, že tak, jak řekla paní starostka, co všechno tady jste udělali, my jsme samozřejmě pokračovali předchůdci obce Hovězdy, tak jsme se osamostatnili vlastně až před těma 60 lety, ale já si myslím, že i ty Huslenky, ten, kdo tam byl, tak řekne, že máme opravdu tak, jak vy, Jaseničani, krásnou obec, tak i my Huslenčané, si já myslím, já to musím samozřejmě propagovat, že máme i my krásnou obec u nás doma. Ještě jednou teda děkuji za naše pozvání, protože já vždycky k vám velice rád jezdím. Když jsem začínal volební období, tak to bylo poprvé na ples, který u vás vždycky probíhal, tuším, že to bylo v únoru. A když jsem tady přijel poprvé, tak jsem byl nadšen z toho, co vždycky jsem u vás viděl, co jsem zažil, jaká vy jste v podstatě jedna velká rodina, tak jak teďkom tady jste. Byl jsem tady potom po druhé, po třetí a stále jsem viděla, stále kolem mě těch lidí stále přibývalo, jaká to byla taková dobrá atmosféra. Já, toto nám právě na Huslenkách trošku chybí. Musím být i kritický vůči sobě, protože toto tam nemáme. My tam nemáme takovou to pochopení, jak je u vás, takové to možná dobré srdíčko, které u vás je, ale asi jsme možná jiná mentalita, kdy jsme velice blízko, ale toto nám opravdu chybí. Já se o to snažím sebe víc, snad teďkom se to podaří trošku prolomit při těch oslavách, které plánujeme. Plánujeme to záměrně ne na jeden den, ale na celý týden, abychom se tak nějak u nás doma prostě smerili a dali dohromady. Ještě jednou, zkuste prostě přijít mezi nás, uvidíte, aby i ti naši občané viděli, já když říkám, jdu do Slovenska, říkám, pojďte se do těch Jasenic a to vidíte, jak to tam opravdu vypadá, jak tam ti lidé žijí, jak jsou prostě spokojení a jak se dokáží prostě bavit a oslavit ten den, na který se vždycky těší. Já už dlouho mluvit nebudu, protože jsem říkal, že to bude jenom příhovor a kolega velitel předseda hasičů mě říkal, no jo, zase budeš kecat. Takže opravdu ještě jednou moc krát díky vám všem a určitě se spotkáme během dnešního odpoledne, hlavně na fotbalovém turnaji, kde si určitě vyměníme společné nějaké názory, které nás trápí a které bychom chtěli společně odstranit. Děkuji vám moc krát, hezkou zábavu a příjemný den vám přeji.